Ženy, které mají mládí za sebou, jsou obdařeny něčím jiným. Čím? Prosím vás. Bývají zpravidla nejvážnivějším. Opravdu? Bezesporu. Pane Kásl, máte ruku na mém prsu. Asi se jí tam dobře odpočívá. Jak dlouho jste vdaná? Pár měsíců. Tak málo? To vás to posedlo dost brzy. Co mě, ale on to nepotřebuje často. Nijak potom netouží. Není jaksi ve formě, že? Nevím. Musíte být trpělivá, vstřícná. A jestli ho chcete k sobě připoutat, tak zkuste nějakou tu opičárnu. Opičárnu. Pane Kásl, co vlastně dělají opice? No. Tak to zkusíme jinak. Postavte se. Pojďte sem ke mně. Tak ještě blíž. Otevřte ústa. Ne, tak ne. Jenom takovou malou skulinku. Tak. Tak tomuhle se normálně říká francouzský polibek. Říká vám to něco? Bože můj, jestli mi to říká. Já to musím zkusit ještě jednou. No tak půjdem. No, jen klid. Myslím, že se vrací váš starý. To, zamkněte dveře. Ne, díky. Ježiš, to nejde vydržet. Máte rozčuchané vlasy. To řeknu, že mě po francouzsku líbák. Sam Fred Kassel. To si rozhodně nechte pro sebe. Zůstaňte. Já jsem tady. Ten člověk byl protivný, ale šek vzal. Pane Kassel, jsem vám zavázal. To je OK. Myslím, že půjdu. Děkuji vám, že jste počkal. Pro mou paní to byl jistě nevšední zážitek. Pro mě taky. Naschledanou. Naschledanou. Promiňte, jsem špatný hostitel, ani se vám nic nenabít. To udělala vaše paní.